Natáčíš? Takže čaute lidi, já vás vítám u nového videa z Minecraftu. Dneska jsem tu s Petrem. Opět, nazdar. A ne, ticho buď. A dneska si zahrám True Wars. Tady je i můj brácha Dominik. Ten to bude asi lamit celkem. Ten hodně to bude lamit. Hele, já musím na záchod, tak chvilku počkejte. No, 3, 2, 1, už začínáme. Já vím, nezvitám. Ano, Dominik vše věci zase vypotřeboval všechny šípy. Kamo, oni jsou na našem území. No počkej. Tvůj brácha šel na naší arenu a umřel. Jo! Však to sotva začalo. Já měl na tebe už namířeno. Hej, nám to zničilo barikády, proč? Že se nám posunulo pole, hele. Jo! Já to nehraju, cheater. Jsem říkal, že to umíš lépe. Já jsem červený. Nevadí, že jsem červený? No. Ale nemám luk, nečilej do mě, jo? Já Dominik už asi skončil, hele. Kámo, dobře já. Kámo, Domi, ty už nehraješ, ty se zase nějak odpojil. Ne, on zvešel na naše území, než jsme začali bojovat. Já ti to tam ničím. Jo! To jak se zase dál, počkej, kde jsi, já tě zabiju, kamo. Ty jsi ještě jednou ani nezabil. Kámo, já tu ty vás šutím. Já jsem s Petlem budu. Já budu s Petlem. Já si nevíš, kde jsem, co? Já budu s Petlem. Kill. Level up. Je. Co nastavení, teď se nesmí zabíjet, ne? Jo, teďka se nejde zabít. Fakt? No, ty nejsi žádnej, Dominiku. To je ten troll, víš? Respektátor. Asi. Nejspíš, no, určitě. On není ve hře. No, říkám určitě, spektátor. Jak? Orlíku a pomsta bude sladká. Jak? Já jdu na Ej, ale ty tam nejseš nikde, či ty nehrál s tebou, ty tam nikde nejseš. Já jsem v té malé modré skulince. Nevolej mi! No, zmizeli zase hradby, já s váma nehraju. Kamo, to se ničí pořád, ale ty hradby. Vám se to aspoň neničí. Nám se to spadlo celé. Že vy nám to neničíte vůbec. 2 kily za sebou. Nekilneš. Co díky. Ten náš má speedek. A tady je cheater, kterého, no, 5. kill. 6. Yes! Jak mi může ten Olga Polda pořád takhle trefovat? Aleluja, někdo tě normálně zabíjí. 6. Další kill. Bez smrti. A už jsem mrtvej. Orlík se pomstil. Já jsem tě killnul. Ne, Orlík! Zasál tě hráč Orlík.cz. Já nemůžu střílet. Aha. Kamo, já nejsem jak oni, já či ty hradby stavím dál. Někoho jsem tu killnul. Oh, 4 killy hnedka. Je, mě ještě nezničili tu skulinku. To je super.
Teď já tam sotva vlezu a já už jsem mrtvej. Další kill. Kámo, kdy to nejde? Třetí kill. Jak? Kámo, ty máš aimbot jak prase. Nemám aimbota. Máš. Nemám. Jsme prostě lepší než vy, chápeš to? No prostě já jsem lepší, já umím mízit, já jsem v poslední době trošku víc na Minecraft, takže jsem se to trošku naučil mízit. Co jsi říkal? Řekl jsem mízit, já se neřekl vyhýbat. Kámo, co to je? Jak? A kdo má tu aimbota? Já nemám aimbota. No, tak no, máš, protože jsi říkal, že já mám. Když si myslíš, že já mám, tak já se to budu myslet taky o tobě. Jau! Kámo, jak mi může prostě takhle trefit přes zeď, hele. Já Orvíku, já ho zabiju toho Orvíka, já ho normálně uvlnuju. Kámo, já mám strašně hodně šípů. Já mám C. Co tam děláš? Aha, čas stavění. Lepší level. Ty jsi dostal level za to, že stavíš. Ano. Nazdám, čau. Čau. Ty to schytám. No už tam vidím, jak tam po mně stříle typek. Ne, Lukáši. Jo! Zabiju tě. Přísahám, já tě zabiju. Jak mi mohl trefit, když byl mrtvej? Já nevím, asi z těch vypustí číp. Jak? Kámo, mě to baví. Mě taky. My zase vyhráváme. Hej, ale ty si nemyslel šíp, ten šíp mě minul a potom mě zabil nějaký úplně žádný šíp. Prostě vzduch mě zabil. Jau, blbé pole. Já nemám šípy. Tak ať. Pej, že nemáš šípy. Jeden se mi dobil. I co? Upsta. Hej, kde nejbohatší Čech? Andrej Babiš. Co? Petre, nijak to nedáváš. Ej, to by se to zase nemůžu muselo chtít střílet, že jo? On odmítá střílet. On se buď natáhne a nevystřelí, nebo se natáhne, nebo se ani nenatáhne. Aleluja. Kamu, my ultra vyhráváme, hej. Lukáši. Lukáši, sedi, co jsem si tu udělal. Však jsem se... My jsme se sotva. Kámo, my to možná vyhrajeme. Tak jako vy máte hackrák něco. Fakt? Oni- Jej. Vždyť Já rozhodně ten hacker nejsem, to vím jistě. kámo, já vás teďka nějak rektím. Tebe zase někdo zabil? Jau! Mně normálně se nestíhají ani dobíjet šípy, jak střelí. Dominiku, co tam hraješ? Jak ses tam dostal? My vás tam chvíli na spavnu. Co to je? Jo! To není fér. Hej, chci něco vědět? Zasáhl jsi 28krát, umřel jsi 22krát, vystřelil jsi 123. Pojď jsem se do nějaké areny. Do jaké? Pojď, hole 4. Počkej, on je to samo připojilo. Jo? Čus! Jsme spolu! Aleluja! Yeah! Uzi! Konečně jsme spolu.
Petr, spolu to budeme chtít dát prase. Hej, víš, jak já jsem tě zasahoval? Ne. Já jsem si nejdříve tady postavil takhle skulinku a pořád jsem do tebe střílel. Já mířil jenom na tebe. Tuky hraju se mnou. Tyjo, tak tahle hra se mi celkem povedla. Uvidíme, jak na tom bude další bitva. Já na tebe se hlavně střílel odsad, já jsem si tady takhle... Ej, počkej, co ti dám od té naší části? Co? Už to jsou mlzí. To ještě nezačalo. Aha, takže já můžu jít k ním. Jo, A čau. za 5 sekund to začíná. Mám. Čau Dominiku, čau tady. Hrajem, hoši. Já nejsem holka, já jsem dáma. A? Ne, máš naboje, ještě nemůžem střílet, ale. Počkej, neříkej, že Dominik je tu s náma. Jo, Ajaj. Dom Cakus. To máme prohrané, hele. Domi, nechoď za to! Nechoď za to červené, Domi, nechoď tam. Nechoď tam, zůstaň tady vzadu. Tam za to nesmíš. Prostě za to nesmíš, pochop to. Sotva Kam on mi stát, ukaz mám. Hej, on mi ukaz místo, já ho tu zabajkaduju. Ha, co možná teď, byť. Kamo, já se killím jak něco. Já se nedá ani kill. Kamo, tady napravo Oni mi jsou. pořád před ksich staví to. Oni pořád před ksich staví ty vlny, to není fér. Člověk se Kamo, chystá nějak- vystřelit a někdo před ksich postaví vlnu. Kamo, my nějak vyhráváme, ne? Protože jsme profíci. A umíme mízit. A taky protože jich je míň. Není jich mi. Kamo, jich je více o 2. Hirami! Hirami, jdu si pro tebe. Kamo, jak můžem takhle vyhrávat, hele? Kill. Tam je hacker, co nejde zabít normálně a do streamu mám hodím to proletava. Kamo, já už mám strašně hodně killů. Já mám jeden. Já jenom Skoro dvakrát. mrtvej. Kamo, my už jsme vyhráli. Skoro. Oni musí umřít. Já jsem 8 killů dal, dvakrát. Jeden. A vystřelil se dvakrát. Play cheaty. Hej, pojď storage 3. Počkej, jak? Storage 3. Já tam nemůžu. Tož. Nevím, já tam prostě nemůžu. Jsou Tam zvět... Cože? Jo, už jsem tam. Jaký tým? Jdu. Čus! Aleluja, konečně zase. Zdám, čau. Ty jsi na jináčí mapě, Romy. Aleluja, konečně. Petr, No. já se jdu schovat tam nahoru, jestli to jde. Aha. Takže to ty mapy tež. Bohužel to už je plné domí, škoda. Dobře, tak. Kam se máme schovat, sakra? Tam nejde jít nahoru? Ne, ale dej dovnitř. Je stavění. Petr, moje taktika. Cože, já už to nemůžu stavět. Och jo. Petr, pojď za mnou. Počkej. Dělám takové obrnění tady. Luky, já mám jít na tu mapu do modlého nebo jako krev? Nevím. Je tam zkusím jít. Neníč mi to! Kdo mě zabil? Já ne. Já Ty se jsi mě stripol. zabil. Byl si zabit hráče po Petr 4, 5, 6 jako watt. 65 watt. Kamo, Já si dal 5 kilů teďka. jak? Kamo, kde seš? Tu seš.
A zase byl si zabit hráčem Petr 456. Já do tebe ani necílel. Level 20. Konečně budu moct potom na Bed Wars si dávat barevné sklo. Skywars. No, Skywars? Jo, Skywars. Skywars nebo Lucky Wars. Já mám level 56. Já zabil Lulmana a potom okamžitě mě zabil Erik. Kamu ten Erik to nějak killí, ne? Jaké aimbot? Kdyby se hodil tady aimbot. Irapa! Tak jako co to je, ten Hirami úplně snipí. Kamu Hej, ten Hirami hej. má určitě hacky. Mě ten Erik normálně trefil uvnitř budovy. Já vím. A zase! A já to Erika nemůžu hitovat, hej. Hej, on mě normálně to, on mě prosil přes sklo, on mě zabil přes sklo. Já tady střílím a ono to je to stavění. Hej, jak já stavím? Ach jo, Lukáši. Jdu taky takhle na to. Já už nemůžu stavět? Už můžu. Já, on se to zrušil, Lukáši zhej. Nemusím. Tak musím. Roberte! Nevolejte mi! One late night. Ty pamatuješ One late night? Roberte! Lolman! Já toho Erika nemůžu zabít, hej. Lolman, já jsem zabil. Luky, jaký jste, červený nebo modrý? Erika jsem zabil. Dobře. On zabil Erika! Oh! My to nějak nedáváme. Kde jsou naši profíci z minulé hry? Na jiné mapě. Je dám šípy. Hirami. Lowman is dead. Hirami. Ale no tak, Eriku, ty už nějak moc hackuješ, Hirami. ne? Já Erika zabil už jednou. Kde je vůbec Erik? Já teďka nevím, jak vypadá. On je ten červený, jestli se nepletu. Ta jahoda. Jdem stavět! OK. Peace. Stavíme! Já Kolik chci bylo Erika. krkavců ve slavné pohádce? 13, 7, Ale 9. no tak, Patriku, jak můžeš mít také snipe skilly? Reálně, možná tohle hraje často. Tak ten Erik má 100 pro hacky, že jo? Jinak by se takhle bál chodit takhle dopředu, vole. Pozor, já jsem se rozjel nějak. Já ne. Kde jsou ty moje Yes, Erik je mrtvej. Jo, on je ta jahoda. Jo, já vím už. Kámo, my jsme se nějak rozdělili. Zase zapl Erika. My jsme se nějak rozdělili, ne? Jo, hlavně teďka, když řekneme už i Erika. Erika si vypl hacky. A udělal tím chybu. No a možná je nejspíš zapl. Hej, zabij Patrik, kurva. Zabil jsem Lolmana, protože běžel náš území. Erik. Ale Eriku, jak mě můžeš trefit, když běžím? Právě taky jsem takhle to udělal i mě. Yes, Lolman. Hej, proč ten Lolman pozabíhá na naše území? Je kokot. Já ho vždycky zabiju, ale normálně nebudu zabíjet, ať si umře. Vypadne ze hry aspoň. Zdenda jsem zabil. Hirami. Kámo, ten Hirami mě už ale štve. Kamu, ty tu nic nemáme. Aha, je stavení. Petr, takhle se staví. Petr, mě už nikdy nikdo nekillne. Ale to myslím doslova, tady to nemůžeš ničit. OK, tak kdo mě pálí?
malí všichni. Kurva, já tady stavím dyk a oni mi to ničí. Ale Eriku! Vypni ty debilní hacky, Eriku. Ne, oni mi zničili můj dyk. Tete. No. Jo! Jo! Level 21. Dobře, mý hoši. Já Jaký- nevím, kolik tam level. Jaká mapa? Počkej. Temple 3? Pojď, tempo 3. To jsem říkal. Jaký seš? Červený. Tak jo, my jsme proti sobě. Co opustí arénu? Jaký jsi? Blue? Kolik je rodů? Já nevím. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Protože jsi tam připojil ty. Jo, lidi jsou teďka plní. Yes, jsi s náma. Ten Blučko. Yes! Čus, Petr tady. Co tebou? Jo, tady. Yeah! Dominik. Kde jsi? Dominiku. Tu je? Čau Dominiku, jsme proti sobě. Yes, toho zabijem jako prvního. My tě budeme zabíjet. A věc nebo ne? Domí, pojď dopředu. Pojď, já tě nechám, já budu hodnej. Já taky. Já nejsem také zlej. Kde jsi, Dominiku? Budu tvůj kamarád. Lukáši? Víš, co já stavím? Co? Dick. Dominiku, nestřílej, ještě nemůžeš střílet. Jo, já jsem postavil Dick, kamo. Nemůžu. Já jsem postavil Dick. Normálně legální penis jsem postavil. Jo. Já plove ceku. Hele, já jsem něco našel. Lukáši, koukni si na výšek té naší pevnosti. No, Koukni se na výšek té pevnosti. já vím, tam jde. Jo. Eme? Oni mě snajpujou tady na té střeše. Dobrý, kde ty jsi vůbec? Na té střeše pořád? Oni po mně si na té střeše a vůbec se jim to ale nedaří. Jo, tam se Dominika a zdrhám. Já se jdu na tu střechu, na ní se nedá nikoho zabít. Zdráš, tak proč tu stojíš? Taky Už jsi mrtvej. statečný, hej, taky Pomoc! taky statečný gentleman. Zdrhá před bojem. Ke. Dobře, já taky no scope. Kde se domí? Že ty jsi zase nahoře. Jo, on tam je tam nahoře. Já to vím. Jo, zabil! Že máš za chvilinku zajít s Kětkou a že potom můžeš hrát ještě. Zase jo. Ještě dlouho budeš hrát prý. Že dneska budou písničky, takže budete hrát déle než včera. Jo? Och jo, se tak se postavit Vagana Gaga a oni mi to nedovolili. Halo. Jo, za chvilku, ale nemusíš hned teď, jo? Jo, Lukáši? Zabil Dominika. Luky, jo? Mě zabil někdo jménem Luka 180. To já ne. Já jsem Lukas Zborec. No, jo, slyším. Ale Neopak nemusíš voda. hned teď. Jo. Bude 5 minut, tady, Jež, Adam, No tak já nepůjdu za 4 minuty jako. tak až tam bude 10. Až tam bude 20. To je za 20 minut. zabil jsem Dominika. No tak za 19. Kamo mi má na svůj straně Erika. Tak Eriku, za 19 minut prostě půjdeš. zapni ty hacky, Eriku. Tak přijdu. Kamu toho Erika nějak moc killy, hele. Najednou. Dominiku, co tam děláš na té střeše? Na střeše. On je zase na střeše. Já jdu taky na střechu, ok, jo? A z té střechy ho normálně zabiju ho.
Odskočil dolů. Aha, tak já skočím taky. Hlavně nepřítel Dominik. On tam sotva vlezla, už je po něm. GGGTK! Jak mě mohl trefit, sakra? Kdo tě zabil? Lukáš. Lukáši? Lukáš 180. Dominiku! Ty jim to tam nějak rektíš, ne? A já to nějak rektím, ne? Oši, vyhráváme, ne, vole! Musíme vyhrávat. H jsem napsal. Dominiku, nechoď tam. Já napsal H. Nechoď tam k nám, tam nemůžeš. Já jsem malem zabil Dominika, on zmizel najednou, ho někdo zabil. Já. Můžeš mi ukat kreativu zabít. Jak nás můžou takhle rekti, ti červení, vole? Co to je za heky? Jo. Jak to můžu? Jau, Lukáš! Zase jsem jich 4. Já jdu umlatit pěstma. Jaká mapa? Winter 3. To... Jdeš tam na mě. Viděl, co jsem tam. Jaký seš tým? Kdy? Blue. Jo! Ne, já jsem red. Oni mají Erika. Kolik je v redech? No, oni nejsou plní. Je jich více než vás? Ne, jich míň. Červený nebo modrý? Červený. A já? Jsem tež červený. Já jsem červený, Petr. A já? Jaký jsi, Petr? Já jsem Blue. Svině. Luka, jsem červený. Už to startujeme, hoši. A nás je méně než vás. Luka, jsme oba černé. Petre. Ano. Nic. Top otázka roku. Petre. Nic. Já jsem tě viděl, že jsi lítal. Já nelítal, já mu bláky trochu, jak stavím. No taky ne. Lukáši? Ten váš tu lítá. Lukáši, teďka je nás zase míň. Wingardium Leviosa. Cože? Wingardium Leviosa, cože? Kill. Pomsta. Máme Erika, Petre. No. Jo, já tě trefil, mám. Hej, mě zabila Kománkova. Ty Kománková je normálně můj hlavní přítel. Erik je mrtvej. Douča je mrtvej. Hej, Petre. Já nic nevidím. Ty plníčet. Erik je mrtvej. Petre. No. Ta, co mě zabila, je živá, ale zabil jsem Erika. Hlavní nepřítel, Erik. Erik je opět dole. Petr je mrtvej. Mě zabil Crafting Man. Dobře. Jsi mrtvej, ne? Ne. Hej. No, on mě zabil. On mě vystřelil Erik a zabil mě on. Jenom ten Erik se zaměřil na mě. Nejsou šípy. Eriku, já tě zabiju. Zabiju tě, Eriku, zabiju tě. Dominik je mrtvej level 22. Jak to můžeš dělat tak rychle? No, prostě podržíš, vystřelíš. La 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 la. Já ti tuhle hru ještě ani jednu neviděl. Dominik je mrtvej, protože já se držím více vzadu. Já bych nevěděl, proč poslední dobu, co?
Petr je mrtvej. Já věděl, proč jsem poslední doba hrát ty snipery, teďka se mi to vyplácí. Petr je mrtvej. Dominik je mrtvej. Kill Petr 01. Lukáš, ne, Craftingman je mrtvej. Erik je mrtvej. Petre, ty jsi mrtvej. Lukáš je mrtvej. Kamo, ale já tam sotva vylezu a ty už mě zasáhneš jako. No, protože já už mám natáhnuté dopředu. Já taky. No, počkej, já jsem viděl kousek tebe, víš? Pojďte bouchat lukem. To je prostě boží. Že jsi noob. Už se normálně sami vzdávají ti blbci. Lukáš je mrtvej. Ne, není. Jak? Dominik je mrtvej. Petr je mrtvej. Erik je mrtvej. Petr je mrtvej. Hej, jak? Petr je mrtvej. Hej, Já aha. tady. Já se nehraju. Já jsem tady. Jaká mapa? Desert 3. Desert? Už je plné. Ach jo. Domí, odpoj se. Ty jsi modrý, Domí? Jo. Aha, no tak se odpoj. Já jsem tam! Team Ty Blue! jsi. Blue? Petre. Ne. Luky, proč jsem se měl odpojit? Aby jsme se ho nemuseli hrát a mohl jsem tam jít já. Petře! Za tebou! Petře! No, počkej. Za tebou! Petře! Odkud máš ten skin, kurva? Já nevím, on to vydal sám. Já tuším říkat, že to je můj skin. Já. Jo, já to dojedu. Poslední bitvu a půjdu s kytkou. Hej, já bych rád si zahrál tu lávovou mapu. Já už tady střílím, vole. Petrovi pro barikáda skill. Ty jsi umřel? Ne. Kukuč. Kukuť. Jak? Já byl výše. Já jsem byl výš, takže já do tebe mohl. Ty tam je říct. Erik je mrtvej. Petr, aimbot, tu Petr. Já se prostě netrefím. Asi jenom slyšíš ty šípy. Yes! Já jsem dal kill, nějaké spazy. Yes! Yes! Tam jsi. Ne. Ne. Ahoj. A co ti tam jenom přiletěl ten... Jak? Kde jsi vůbec? Já jsem tady u nás v té díře. Takže to ti za celou hru neviděl ani jednou. A yes! Já ti nějak moc skillím, ne, Petr? Já ti to zrovna rozbil. Petr, jak se jí mohl takhle trefit?
Petr, já jsem tím tvojím kilením úplně získal nám body. Kámo, já jdu snajpit tady z toho vršku, hele. Mě ještě ani jednou tam odtamtud nezabili. Jo, To jak? Kámo, jak ti můžu pokaždé takhle trefit? Já jsem... dáš aimbota. Crafting mana jsem zabil. Mě zabil nějaký tarastvo. Já zabil kapitána na kůla. A Level dal se 23. No. Aha, ty už tam totiž nejsi. Ježi, proč tě vůbec netrefuju? Proč? A ty tam totiž nejsi na tom místě, kam střelím. Kdybych tě teďka trefil jako fakt slimer, si děláš srandu, Erik já je se spadnu a mrtvej. ty mě zrovna trefíš. Já jsem se předtím zaměřovala na Erika, teď se zaměřuju na tebe. Juhu. Crafting man. Nenajdi, neumůžeš mě trefit. Co, proč? Jak já jsem se sotva spav a už jsem byl mrtvej. Netrefil. Trefil. Trefil. Jo, na posledních 7 bodů je stavění. Hele, tak to je do 70 ty body. Petre, tvoje prostavby přicházejí. Petrovy prostavby přicházejí, ano. Ano. Jak mě mohl trefit? Prý, že tě Dominik viděl teďka. Fna, Foxy mě zabil! Foxy! Felisano! Zabij! Felisano! Hej, ten Felisano je cheater. Máte cheatera, Felisano. Ahoj, pojď Hej, high five. Nebavka, máte cheatera. Hej, tak já musím teďka na záchod, jo. No už se nevracej. Hele, pojď už se rozloučit, hele. Už to je 40 minut. Ok, kde seš? Tady, pojď. Tady. Takže tohle by bylo k dnešnímu videu všechno. Ach jo. S váma loučíme, takže nazdar. S bojem.